dost, ale kokne se. Šus, já jsem hodný kanavej, šus! No, ani kanavej. No, ale to vlastně moje. No, já jsem byl nejdřív kanál Ronaldo McDonald's. A jakoby jeho druhý kanál. No, jakoby. No, protože opice kiwi, to je lepší a líp se to vyhledalo. Protože když tam napíšete Ronaldo McDonald's, tak to vám vyskočí normálně toho Ronaldo McDonaldu. Jo. No a já prostě jsem chtěla, aby si lidi dívali na můj kanál, no tak jsem dal opice kiwi a já vím, že to je vtipný jméno, já vím, ale nemůžu to líp nemůžu to zlepšit. Teď jsme tady právě v tom pokoji, no a nemůžu to jméno zlepšit, protože líp mi nenapadlo. Ten podpis, nebojte se, možná budu mít, a ten pozdrav a dneska vás vítám u smutného videa. Už nemůžu nikdy točit. Takže čau lidi. I have a pen, I have an apple. Takže Apple. nech toho. No takže jsem tady naposledy a čau. Ha! Asi jste si mysleli, že jsem skončil. No kecáte. It's a prank. Byl to na vás takový prank. No. A za ty hejty. Možná nebudu točit. Ty jsi měl Ronaldo, no. Já to ještě povolím. Ale já vám dám do popisku, no možná ne, já nevím, pokud na to zapomenu, tak to nebude nic. Vám dám možná do popisku jakoby můj jakoby server a jakoby můžete se na mě připojit, ale pokud budete hodný a nebudete dávat hejty do komentářů, jako Na co připojit? na Minecraft. Na Minecraft? Nebo na Roblox? No na Roblox, můžu na Roblox, no. A já jim dám jakoby něco, jo, já jim to dám možná do popisku jinak. Jestli nebudou hejtovat, jako v Ronaldovi, ale mi to nevadí. Ronaldovi McDonaldusovi. A to nejde, ale napište tam jakoby opici kiwi. To bude všechno.